tomuhle videjku, k té pětce vlastně, nebo k té šestce, kecám, k šestce, k True 6, patří vlastně ještě to, že americká tajná služba samozřejmě se brání před agentama, bláznama. Jo? Takže když tam přiběhne agentka, že ji někdo znásilnil, tak prostě, tak je to, pro ně je to naprosto najednoduchý. Píchnou jí látku a ona si vzpomene a řekne, jako, co udělala. Jenže se přišlo na to, že některé ty agentky prostě jdou jako naprogramovat stylem, že lžou, jo? Že oni jako, že ten programátor toho lidského těla, ta mafie, jo, ta čarodějnice přišla na to, jak obelstít americké tajné služby. Takže se přikročilo ke kroku, že se navynalezla látka, která vlastně člověku vlastně že člověk přehraje to, co se mu stalo, jo. Ale respektive tělovýma záškubama. Takže tam prostě přijde agentka, že jí udělali prostě, že jí někdo znásilnil, jo. A oni to tam nějak navyskoumali prostě a udělali to, že jí prostě tam položili, píchli injekci a ona tam se sebou měla začít škubat. A ona tam sebou vůbec neškubala. Takže v tu chvíli bylo jasný, že tam přišel terorista, respektive, že je to bomba, že tam někdo poslal bombu, aby je tam zlikvidoval. Takže americký tajné služby mají jako hodně, hodně práce prostě se vším tímhletím, protože to není legrace, protože podat člověku látku, která mu připomene nervovou paměť a pak prostě člověk vidí třeba někoho pochodovat nebo prostě dělat píčoviny, tak prostě je to neuvěřitelný, protože člověk si to pamatuje jak prostě očima, tak sluchem, tak i nervama, jo. To je prostě, já nevím, jestli to je amygdala, nebo já se v mozku nevyznám, jo. Ale prostě tahle ta látka dělá to, že prostě když znásilní ženskou, jo, když chlap znásilní ženskou, tak prostě vy podáte tuhle látku, jo, píchnete to do ní a ona před váma prostě začne dělat takhle, jo, hranice, takhle, prostě takhle se tam škube, tohle tam dělá, takže takhle to pak vypadá, jo. Takže když tam přijde takováhle vlastně bomba naprogramovaná, jo, že přišly ty čarodějnice a tam ta mafie přišla vlastně na to, že ji musí naprogramovat v obráceně, aby ona tam pak jako po té látce vlastně jako podala tu výpověď takovou, jakou podala, tak se právě jako americká tajná služba jako rozhodla, že teda zautočí jako takovýmhle způsobem. Takže vynalezli tuhle tu látku na ty nervy, aby vlastně člověk jako ukázal, co se mu dělo. Takže je to strašně na zajímavý výzkum. Je to výzkum lidí, který nestojí o to být permanentně sjetý nebo brát drogy. Je to výzkum lidí, kteří prostě chtějí celý život nevzít, prostě nepožít jediný lék. Jo, tak asi tak.